Silničáři v Ivančicích v minulém roce začali budovat novou okružní křižovatku a v letošním roce by měli mít hotovo. Zatímco doposud platilo jen drobné dopravní omezení, které trápilo především místní, kdy byly uzavřené přilehlé ulice, tak letos zdrží řidiče semafory. Nový kruhový objezd nahradí místní křižovatku, která byla v minulosti místem častých dopravních nehod. Teď v tuto chvíli tam v podstatě není moc velké omezení, ale v době, kdy se budou napojovat ty stávající komunikace na tu okružní křižovatku, kde teď teda probíhá ten provoz, tak bude omezení a to bude ta doprava řízena semafory. Čelo v loňském roce, ono to v loňském roce úplně neprobíhaly moc ty práce, tam byly provedeny nějaké přeložky inženýrských sítí a gro těch stavebních prací probíhá až v letošním roce. Je tam uzavírka, ale ta v podstatě řidiče až tak moc neovlivní, ta uzavírka nebo ta objízdná trasa vede přes Ivančice, takže není to nějaká dlouhá objízdná trasa. Zavřené ulice jsou Mřenková a Dolní Hlínky. Semafory by se měly v místě objevit ještě během června a budou zde umístěny až do konce stavby. Během třetí etapy, která je naplánována na 17. července, pak řidiči budou jezdit po kruhovém objezdu. Stavba probíhá podle plánu, měla by být dokončena 30. srpna. Teď proběhly tam nějaká velká voda, takže v tuto chvíli se jedná o prodloužení termínu, ale nevíme ještě konkrétní termín, od kolik dní by se to prodlužovalo, to ještě jednáme se zhotovitelem. Stavba vyjde na zhruba 23 milionů korun. Po jejím dokončení by měla být doprava ve městě plynulejší a bezpečnější. Součástí stavby budou i nové chodníky, díky kterým se i chodci budou cítit bezpečněji.